Ahoj, večera. Počkej, podívám se. Nachystáne nějrivit. Fakt si jo. No, tu chci si Pavlik, maj? No. Tady, tady je. Tak, je to. Nuž, nuž, ne. Ne, nechci nuž, nechci nuž. Já chci. A je to. Cože? A paska si nebyl. Kde jsi byl? Já jsem na nahoru. Já koupí na krenku. Já podívám se. Počkej. Já brandu. Cože? Bože. Bože, bože, bože. Bože, pryč. Prasátku, pryč. Co to bylo? Odčítám se. Co mám dělat? Pozor! Pryč, pryč. Jo. Nezabíjá mě. Poté. Klíče nemají. Co? Jdeme. Vždycky se je klíč. No to tak, no tak. Ne, to. Tady klíč. No je to si jiný. Jiný to. Bože, bože, bože. Počkej, svýšte sen, to by si nevěděl, jo.
Эй! Кисарутнен! А? Тихо-тихо-тихо. Позор! Не. Йой! А це не може. Я? Я? Пістол. Tak pojď, pojď. Nebude mám! Nebude mám! Nebude mám! Nebude, neboj! Neboj, nemám! Neboj! Mas se rebel tu para peguei já se sente da meu bolso pode preach Pryč, pryč, já mám pistol, já mám pistol a nemám naboje. Žebuj! Ne! To ne. No. Sakra. No už to mám to. Pojď, když čekáme mesi, tak já Já ano. Tak, co je nám jméne? Pojď, když chci chopit, ne já, když jsi sen. Dá, počkej si, dobře. No, tak si nejen líbat, jaký se byla sen dohromě tak si no, tak si Pavlík a jaký a tak si. Takhle vidíš. No. Mám to. Rád chce vidět? Kolik chce vidět? Chce vidět takhle, tak dolů takhle. No. Co dělá? No. Hele. Co to je? Krání píky a A tak, Radek, chce vidět? Okay. Koukej, Radek. Koukej, ten zavzu. Bože. Hele, Radek, koukej, nezavře, Radek, koukej, nezavře, Dik, tak. To. Ticho, děko. Bo. Bože. Pryč. Pryče. Ne.
Mato o Christian. Ma! Mam cię! Není. Bože! Nechci. Nechci ti říkám. Zabijám je. Lade. Lade. Nechci. Napí. Napí. Není. Jo, o. Napí. Dej pokoj. A kuchor. Jo, umřel. Zabře dveře. Tam. Bože, bože. Kdeš okrativo? Hej! Jsi nespadne. Ne, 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 ne! Má. Mám dělat. Bože, bože, stípni. Nej, pozor! Nein. Ne! Skubi, skubi, skubi. Ne. Hej, pozor, pozor. Pavlíček smrdí. Co jsi? Hej! Tu ne, tu ne, tu ne, tu ne, tu ne, tu ne. Paprikaj, papírkej. Paprikaj. Jo. Ne! Pomoc, Pavle. Rychle, rychle. Jde jako cesta. Aha. Aby si dechu, more, mám prasátko, umřel. To je doopravdy štípak toho prasátko. Jsi debilý, mrtko, jaho.